Dneska tady máme takovou specialitu, ze který mám osobně velkou radost, protože v Šatnicích máme první walk-in, tada, jsme u Kláry, což je jogínka, je to šéfka jogového gengu, yoga gengu. A já jsem si říkala, že by mohla mít walk-in šatník a má. Takže a má! Takže, první walk-in, já jsem ráda, že jsem první teda. No, první walk-in šatník. A je v něm strašně moc jogového oblečení, což byste si asi tak mohli myslet u Kláry. Takže jak se oblíká jogovej gang? Jogovej gang, černá anebo bílá. Takže moje oblíbený černý legíny ze Circle s vysokým pasem, důležitá věc. Dlouhý, žádný podkolena, jo. Potom yoga gang tričko naše. Prostě bílý nebo černý, ze zadu prostě, co znamená yoga gang, we never stop, we are a family, prostě to musí. A potom moje signature mikina, kterou prostě mám jenom já a mám ji hrozně ráda, yoga gang. A ze zadu killer queen, takže to mám jenom já, nikdo jiný nemá, takže to je signature yoga gang, určitě takhle se oblíká, black and white prostě. Black and sustainable, jak jsi říkala. Takže tak. Černá a udržitelná, tak to jsou takový dvě hlavní hesla tohohle toho gengu jogovýho. A víc se o něm dozvíte v podcastu, takže si ho určitě poslechněte. Šatníky. Příběhy módy z českých skříní a ulic na rádiu Wave.